Takže ahoj, vítejte do našeho nového videa na mém kanále. Dneska začneme novou sérii, která nevím, jak bude dlouhá, ze hry Stalker Clear Sky, kterou mi věnoval jeden z mých diváků, nebo fanoušků, jestli tak můžu říct. Takže mu strašně moc děkuju. A my se na to vrhneme. Dáme novou hru. Jak tahle hra by měla být poměrně? Nechci se to sem, že je jakože scary, jakože strašivá, strašidelná, těsivá tak. Takže si myslím, že byste si mohli užít. Já ne. Já jsem lekavý člověk, bojím se věcí a tak, takže si myslím, že to bude sranda. Tak, jakou si dáme obtížnost? Nováček, stalker, veterán nebo mistr? Tak, většinou si dávám střed. Tady střed není, takže je lehčí. Takže stalker, nebudeme veterán. To, na to si nevěřím. Jsem na světě s českými titulkama a tam byl i profesionální český dubbing, takže si užijeme i český dubbing. Což možná někteří z vás asi... proč nic nevidím? Což někteří z vás asi nejspíš neocení, ale někteří zase jo. A já nebudu se číst titulky a tak. A dobrý, už tam je vidět. Já nebudu se číst titulky a překládat ty texty a... nebo spíš... nebudu se číst titulky a nebudu se všechno muset prožít a přesto bude hezky říkat česky. Co jsem si pouštěl první kousek, tak ten dubbing je poměrně povedený, není to, že se sešlo 5, 8, 5, 13 letých kluků a dali to dohromady, ale je profesionální, tak bych to řekl. Tak, teď je nějaký loading, na začátku tam bude krátká videosekvence. Tak uvidíme, no dělej. Loading, který má nějak dlouho, nepříjemně. V pohodě, v pohodě, až ten loading. Tak dobrý, tak máme tady tu videosekvenci, tak já vás nebudu rušit. Oh shit, not, not, not. Dobrý. Vlastně se vůbec nemáme čeho bát. Podle našeho výzkumu nedojde k další emisi nejméně 2 měsíce, 4 dny a 7 hodin. Co říkáte? Její intenzita bude 3 na Bergamově škále, což je 2,13. To říká ten první vědec, jakoby to... trošku tady to nebylo poznat, tyhle videosekvenci. Tak ten, co týkl drží to pistol a týkl dal ty ruce, jak to říkal on. To je pohled, tyjo. What the fuck is that? Já nevím, co to je ještě. Takhle jako jsem se dostal. Já jsem se dostal sem, ale trošku si prošel, abych zjistil co a jak. Takže dva příběhu nemám nejmenší tušení, ale asi bude fajn. Zase to sranda. Tak, nebudu zacházet do detailů, ale musím říct, že něco takového jsem nikdy předtím neviděl. Podle encefalogramu to vypadá na značné poškození nervového systému, ale jiná měření ukazují, že je všechno v naprostém pořádku. Úžasné. Možná to má něco společného s emisí. To rozhodně, ačkoliv zatím jsem vůbec nebyl schopen vymyslet racionální vysvětlení něčeho tak Říkám, že to možná bych chtěl trošku zasílit zvuky, naopak zkusit zvuky hry, zasílit zvuky mluvení, protože tak tam prošel, jak už nebylo slyšet lidi skoro. A tam je to ten pán, přišli mi tady do menu? Nebo ještě? Dobře. Ještě nemůžu nic dělat? Vítej zpátky ve světě živých, stalkere. Jak se cítíš? Motá se mi hlava. A se mi za každou chvíli praskne, cítím se vážně fit. Pamatuješ si, co jo. Se ti stalo? Takže vám budu pročítat to, co mám říkat, protože ta moje postava nemluví. A je blbý, abyste se to četli. Takže fajn, pamatuju si, že jsem vedl expedici někde v bažinách. Se mnou šli vědci. Pak přišlo záření a nic víc. Kde to jsem? V nebi? A jestli jo, tak proč to vypadá stejně jak v zóně?
Máš chuť vtipkovat, co? Vypadá to, že se brzo vzpamatuješ. Jsem Lebeděv, vedoucí skupiny. A jsem tady za všechny zodpovědný. A to včetně tebe, dokud jsi tady. Říkáme si jasná obloha. A ty jsi teď v naší základně. Sebrali jsme tě v bažině chvíli po emisi. Ano, Clear Sky, to je překladu čistá obloha, takže to mají být oni. Tady jsi Lebeděv, jo. Takže aha, tak to jsme štěstí. Pochybuji. Fakty jsou tyhle. Přežil jsi emisi. To je první věc, kterou nedokážu vysvětlit. Za druhé, naše hlídka tě našla v bažině, což je v podstatě nekonečný lán pohyblivých písků. A za třetí, málem tě rozervali na kusy pseudopsy, ale naši chlapi se k tobě dostali včas. Pseudopsy? Takový sled událostí podle mě znamená, že to není jen štěstí. Ale co, musím dokončit, co právě dělám, takže v tomhle hovoru budeme pokračovat později. Díky, kámo. Tři tečky. Salut. Teď doufám, že to není zrcadlové, ten můj obraz je si fakt pravicí, jo, dělám žádný jakože... Aby bylo jasno. Tak jo. To se nemůžu hýbat. Dobrý, já ještě musím vstát z té postele. Tak jo. Ota autosave. Vy jste zjistili, jak se jmenuju. To je jméno systémový, jakoby. Ano, souká. Takže. Jo, protože to jsem se chtěl podívat na nastavení, na ty zvuky, že ano. Zvuk, hlasitost efektu, tu zmenšíme. Takhle. Aby bylo slyšet vždycky, když někdo něco řekne. Teď asi budeme půl hodiny černou, ne? Doufám, že ne. Asi jo. Jinak měl bych mít trošku lepší světelné podmínky než posledně. Trošku se tady upgradeoval. A pozměnil jsem trošku, takže by to mělo být rovnoměrně osvícený celý, mělo by to být lepší, tak, můžeme pokračovat. A nesmím mít hodně tmavý triko, protože jinak se mi klíčuje i to a to není dobrý. Ježiš, budeš tady vždycky taková tma. Jak chci tu hru? Šup. No, to je celý den. Konečně, asi o čem myslíš, že nevím, co jde. Takže tady je nějaká mapa, na kterou blbě vidím, že tamhle mám světlo, ale ona je taková celkem nevýrazná a mělo by to stačit. Co tady máte za kompa? Ještě se více RTčko. Tady to je BIOS. Ne, není. Je 14.52, dobrý vědět. Použít. Ne. Tomuhle přesně nerozumím. Také výhled z okna. Bažina. Grafika tyhle hry, ačkoliv je stará, 2009, nejsem s ní jistý, je poměrně pěkná. Mě překvapilo. A vypadá to... A má atmosféru hlavně. Wow, a jak to světlo. To pěkné. Tak, na mapě ty tečky jsou pravděpodobně lidi. Ty další tečky budou další lidi, já chodím po těle z těch plaktách, nevadí. Takže, s tím se liší člověk tečka s tím kroužkem okolo ní a bez kroužku. Fko, mluvit. No, oni nemluví, já chci, aby mluvili. Tak to jsem já, žoldák jizva. Dobře, překlad je až moc doslovnej, nevadí. Máš problém, sedíme tu na prdeli a dáváme si pauzu. Je to tu ticho a klid, vzduch je čistý. Můžu ti nějak pomoct? Něco potřebuji. Mám mu vrátit PMM. Nevím, co to je, ale dám mu to, ať to je co. No počkat, rozmyslím si to. Počkej. Já nevím, co to je, inventář. Tady jsou moje věci, to tam není. No dobře, jak mu to dáme, ať je to, co chce. Aha, takže oni dávají jakože random úkoly možná. Ale vrátím ti tohle. Jistě družstvo jasné oblohy na noční misi narazilo na doupě divočáků. Teď už je na záchranu těch mužů nejspíš později, nicméně velitel u sebe měl modifikovanou PM. Jo, to je, že to je... Ne, že mu ji vracím, ale to je ten úkol, který mi dává, jasně. Tato pistole by se mohla...
frakci hodit, přinesí zpět. OK, takže ta klířská je očividně frakce. Ježiš, ne, jsem klipnul. Přestaňte mluvit rusky. Hrozně hulákáte, tak jo. Což znamená, že nejspíš by s těma, co okolo sebe mají kroužek, mluvit můžeme a s těma jinýma ne. Zjistíme to teď u tohohle. A taky s tím můžu mluvit do háje. Tak to jsou možná úkoly. Máš problém, sedíme tu na prdeli, dáváme si pauzu, je tu ticho, klid, vzduch je čistý. Tohle jsme slyšeli. Něco nového v zóně? Emise prý uvolnila cesty na spoustu různých míst, nejen bažiny. Místa, kde se dřív stalkeři mohlo odpočinout, jsou teď jako bludiště plná anomálí a jiná. Kam se zatím nikdo nedostal, jsou najednou otevřený a dají se zkoumat a vybírat. Super. Co tady děláš? Jo, to bych se chtěl něco dozvědět o tom Clear Sky, co to je, ta čistá obloha přesně, ta frakce. Jsem dlouhodobý člen jeden z prvních klanů. Studoval jsem zónu v bažině od samotného začátku, dělám různá měření, kreslím grafy, udržuji vybavení v provozu a tak dál. Zastřelil jsem i pár monster, samozřejmě, že pro výzkumné účely, ale v poslední době musíme vytahovat zbraně čím dál tím častěji. Vezmi něco o tomhle fleku, ano, ano. Bažiny byly po dlouhou dobu pro většinu stalkerů uzavřeny. Hezky v klidu jsme tady zkoumali okolí a zaháněli mutanty. Emi se všechno změnila, anomálie se přesunuly a začaly se tady objevovat nové tváře. Většina přichází z kordonu, to je asi město nebo nějaký tábor nebo tak. No a asi musí mít pořádně velký důvod utíkat na místo, jako je tohle. Heh. Co novýho, to už o něčem nevím. Každý den pořád to tež. Když tam modlili tohle, jenom doufám, že je to něčem dobrý. Tady nějaká smyčka a to už říká to samý. Tak se měj obchodovat. Ale, on má jídlo. Jak se to dělá? Takhle? Ne? Takhle? Jo, a já bych musel dát něco proti tomu, což nemůžu, protože nic nemám. Díky, kámo. Ale pěkně, že můžu obchodovat i s normálníma lidma. Ty jste možná slyšeli klepání na dveře, ale budeme dělat, že jsme ho neslyšeli. A pokračujeme dál. OK. Takže, to je nějaký sklep. Co je ve sklepě? Jenom tma. OK. A počkej, tam je červená tečka. To znamená červená tečka. Proč je tam červená tečka? Není to, že tam mám jít? Teda respektive červený kolečko okolo tohle chlápka. Kdo mluví česky? Vítej zpátky po světě, vítám. Zatímco jsi byl venku, stala se z tebe skoro legenda. Ani ty sám bys nevěřil některým věcem, které jsem slyšel. Ale co, pro takovýho šťastlivce máme drink na účet podniku. Aspoň se trochu zrelaxuješ a povyprávíš mi o svých příhodách, protože umírám zvědavostí. Já právě, že to možná slyšíte trošku málo to mluvení. Tak já to udělám tak, že to tady trošku zesílím v OBSku a stáhnu. Až se dopovídáme, teď to bude možná trošku hlasitější ta hra. A pak stáhnu zvuky z okolí, aby byly hlasitý jenom to mluvení. Takže, co bych ti povídal, vedl jsem skupinu věců přes Blata, když nás chytla emise, pak už si, když nepamatuju, bez vědomí jsem se probral až tady. Tak a teď mi pověst. A teď pověst ty mě, co se stalo. Tak jo, napij se a já ti o tom něco řeknu. Dřív tady býval celkem klid. Měli jsme vyšlapané cestičky, prozkoumaný správné místa a přístup pokryt. Samozřejmě bažiny nejsou zrovna materiál první třídy, ale nebylo to zas tak špatný. Jo, nebylo to špatný. Až do poslední emise. Největší, jakou jsme tady viděli. V poslední době se chlapi modlej k bohovi i ke všem čertům vždycky, než vystrčej noze ze základny, protože vrátit se živej, to je pomalu zázrak. Ale zatím se držíme pohromadě, protože chlapi tady nejsou kvůli prachu. Bojujou za dobrou věc. Jak se sem vůbec dostal? Vyhrál jsem flašky, jednu za druhou, a to mě přivedlo sem. Pravda je, že venku pro mě prostě není míst. Svět mě nechce.
tak jsem nakonec přišel sem. Nejdřív do zóny a pak k jasný obloze. Chlapi jsou v pohodě a potřebují hned. Vrátěj se z mise, já jim nalím drink, řeknu pár zprostých vtipů a hned je líp. Je to jednoduchý, ale funguje. Mimochodem, říkají mi Mráz. Nazdar Mráze, pane Mráz. Mráze nebo pane Mráz. Nazdar Mráz, to bude lepší, nebudem to splňovat. No, co se týče tohle místa, mohl bys mi prosím prozradit, kde vůbec jsem? Naší základ. Jak vidíš, je to malá rozpadající se farma uprostřed romantických nekonečných bažic. Nemůžu ti říct, kde to přesně je, ale je to poslední místo v zóně, kde můžeš potkat opravdový lidi. Chlapi, kteří s tebou nevyjebou, nebodnou tě dozad, nebo tě nenechají vykrvácet jen, aby ušetřili lékárničku. Tak já to možná ještě trochu zesílím, protože si myslím, že to furt není moc slyšet. Za to ale nebude moc řvát. Vyznám se v zóně dobře, ale o jasné oblasti jsem ještě neslyšel, jak tady chodí. Víš, proč jsi o tom nikdy neslyšel? Protože o nás chce vědět až moc lidí. A čím víc opravdu ví, tím líp. Lebeděv je náš šéf. Ten chlap je tvrdý jako skála. Lepidlo, který drží celou partu pohromadě. Pak tady máme Beanpole, profesora Bean. Ten je jako chodící encyklopedie. Skřížená s kalkulačkou. Ví o zóně víc než no kdokoliv. Náš technik se jmenuje Šedivář. Dokáže udělat bouchačku i s nábojema z prázdný plechovky. Možná by použil pár součástek, ale fakt jenom pár. No a nakonec Susmo. Je to kšeftař, ale není jako ostatní. Neskusí tě obrat, nebo jste... No, brácho, když Lebeděv říká, že tě chce vidět, tak není čas na diskuse. Běž, pokecáme pozdě. Mám prostě prorušil konverzaci. Je tady hrozná nuda. Pustí. Tak, co jsem chtěl. Nastavit ten zvuk, stáhnout ještě trošku hustost efektů. Ne, já tady se budu povinně čekat na klíčení obrazovce. A, ok. I co? Jaký jste měl den? Jo? Aha, no. A dobrý. Náhled do hry a teď zase tma. Tak počkej, tak jsme řekli, co jsi dělal dneska, nebo dělala. A teď mi řekl, co budeš dělat zítra, no. To zní zajímavě. A to bych chtěl taky. To zní fakt dobře. Předpokládám, že teď nikdo z vás nevedl k mojí konverzaci, jenom koukáte na mě, který jako kretén mluvím. Dobrý, jsme zpátky. Tak, co ještě uděláme? Zajdeme za tím chlápkem, nebo zkusíme navštívit Mráze? Jak se, mě by zajímalo, jak se sprintuje. Hele. Dá se promluvit třeba s tebou? Ježišmarja, smažila. Tohle je to stejný. Škoda je, že není nadobovaný všechno. Nadobovaný v zásadě je to důležitý. Teď jsem mu dal... Hele, jdeme za tím chlápkem. Nesplnil, jenom jsem se ho vzal. Jak je to s tím sprintem? Tak si můžu nachlájet důstý. A tady by měl být ten chlap, když se napletu. To nejseš ty? Aha, to seš ty. Ty seš ten... Nadýchal ses trochu čistého vzduchu. Lebeděv. No, vypadáš líp. Řeknu ti něco o situaci. Jsi na základně jasný oblohy. Super. Nesnaž se vzpomenout, kdo jsme. Nikdy jsi o nás neslyšel a má to dobrý důvod. Bohužel. Naším cílem je výzkum zóny. Věříme, že zónu je potřeba studovat a pochopit, aby lidstvo vědělo, proti čemu tady stojí. Pochopení je klíčem ke koexistenci se zónou, protože když se nad tím zamyslíš, je zóna ten nejúžasnější fenomén, na který lidstvo za celou svou historii narazilo. To je super, kdyby někdo neviděl, co znamená koexistenci, tak to znamená jako jakýsi soužití. Volně přeloženo do tohle kontextu. Jak jsem říkal, výzkumníci, snažíme se odhalit povahu zóny. Určit, co jí vyvolalo, a zjistit pravidla, která řídí její existenci. Nejdeme po penězích, nehledáme artefakty, nemáme zájem o války, o území s ostatními frakcemi.
Proto se schováváme tady v bažině a soustřeďujeme se na výzkum. Naší silnou stránkou není boj, ale znalosti. Znalosti zóny, získané za dlouhé roky výzkumu. Víme o ní víc než stalkeři a vláda dohromady a náš výzkum se konečně začal blížit k vytvoření jasného, rozumného, celkového obrazu až do masivní emise před několika dny. Magic. K čemu tolik pobyků? Záření jsme už zažili hodněkrát. Ne, ta emise byla neuvěřitelně silná. Nestačila nám na ní stupnice. Byla jako hurikán, který se prohnal celou zónou a změnil ji. Všechno je jinak. Známá a relativně bezpečná místa jsou najednou silně radioaktivní a plná anomálií. Ale teď je možné dostat se do části zóny, které byly léta nepřístupné. Ani ti nejdrsnější stalkeři nevědí, co je na jejich oblíbené cestě čeká. A další věc, kterou změnila, jsou lidi. To se stalo zjevným hned. Emise zničila křehkou rovnováhu mezi frakcemi a ty teď spolu bojují o teritorium. Jinými slovy, stala se spousta podivných věcí a já ještě pořád nechápu všechny důsledky těch změn. Od emise uplynulo teprve pár dní. No a podle mě je vůbec nejpodivnější to, že si to dokázal přežít. Jinak nevím, jestli jsem to řekl, ale ta emise by měla být takové, jak by to ohnivý tornádo, co tam viděl na začátku té ukázce. Kdybych věděl, jak jsem to přežil, tak ti to klidně povím, ale to mám tu si houbu. Aha, jak ti můžu pomoct? Stále, jak můžu pomoct? No, snad abych šel jenom trochu potlučenej a pořád chodím. Ale pořád chodím a zbraň taky udržím. Kudy se dostanu ven? Dostat se odsud není snadné, to ani náhodou. Bažiny jsou opravdové bludiště z rákosí a radioaktivního tekutého písku, plné hrozných příšer a lidských zrůd. A opravdu nevím, kdo z nich je ten horší. Bezpečně tě může provést jenom cvičený průvodce. Máme jich jenom pár. Chlapy, kterým bych svěřil svůj život bez zaváhání. Na neštěstí to není tak snadné, protože když tě nechám jít, nezůstane naše přítomnost tady tajemstvím dlouho. Naznačuješ něco? V poslední době tady máme celkem tvrdé časy. Emise snížila počet anomálií v bažinách, díky čemuž je teď oblast s nás přístupná banditům a dalším mizerům. Je jich tolik, že se brzy utáboří přímo v naší základně, pokud s tím něco neuděláme. Ale problém je, že my nejsme zrovna bojová parta, takže pořád ztrácíme území, ale ty. Stačí se na tebe podívat a je vidět, že jsi profi. Tvoje zkušenosti by mohly zachránit životy Dost keců, došlo k dalšímu útoku na naše postavení. Pomoz nám ho odrazit. Pokud ti to pomůže v rozhodování, jsou tam někteří z chlapů, kteří tě zachránili. Pamatuješ si ještě, jak přežít v zóně? Na ty své útržky. Výborně. Dík obchodníkovi, on ti dá nějaké základní vybavení. A pak zaměř přímo k naší pozici. Jakmile budeš mimo základnu, poslouchej mé rady. Pokusím se tě provést tím nejhorším. Fajn. Tak. Překupníku, jde k tobě bojovník. Dej mu všechno vybavení, který bude potřebovat na misi venku. Tak to se mi vážně líbí, že... Že prostě ty dialogy se prostě ruší podle toho, podle situace, že ten svět žije. Ačkoliv nevím, jestli to nejsou naskriptované jenom tady začátky. Doufám, že prostě to bude fungovat, že když něco děláte nebo si mluvíte najednou, hej, tady potřebuji pomoct nebo tak, to jsme aktivní. Máme zajít, jo, ten červený kroužek, to je úkol, kam mám jít, to je mi jasný. Mám jít za tímhle s tím, to byl ten, teď vůbec nevím, jak se jmenoval. Suslov. Docent Suslov. Vezmi si tohle základní vybavení. Je určený pro hlídkový misi. Hej, toho dabera znám, daboval Roryho. Tak jo, tady díky, já star všechno. Díky, hele, to je toto vždycky takhle... To je tu vždycky takhle horko? Dostal se příkaz vydat ti nějaký vybavení. Na otázky není čas, chlapi tě potřebujou teď hned. Dobře, super, tak abych šel. Tak jsme to dostali. A jak je tady s ukládáním? Dobrý. A tamhle nejspíš už půjdeme na tu misi.
Tak. Dobře, budu ti věnovat pozornost. Děkuji, že mi budeš věnovat pozornost. Ale budeš mi věnovat pozornost až v příštím díle. Doufám, že sám tohle z toho úvodní video je Černobyl. Pravo je Černobyl. Myslím. Doufám, že sám tohle úvodní video líbilo. A já se těším na to další video, až se dostanu do nějaký akce. A trošku hloubš se ponoříme do téhle hry. Takže, jak se to uložím. Ne, nebudeme ukládat autosej. Uložíme to jakože jink. Uložit. Tak. Doufám, že se vám video líbilo. A uvidíme se příště, takže...